Jmenuji se Zina, jsem herečka, jsem zpěvačka, mám kapelu Zina Punks a taky dělám do sociálních sítí. A žiju v Šanghaji, jsem z České republiky. Ne, ještě bych já hočila. Takže šanghajské jídlo mám nejoblíbenější xiaolongbao, což jsou vlastně takové ty taštičky. A můžete mít různou náplň. Je to s masem, nebo je to s krevetama, nebo je to s krabým masem. Je to úžasný. Ty se musíš nejprve jakoby kousnout a udělat se taková malá dírka. Takhle převedu. A vycucnout tu šťávu zevnitř, protože jinak se opaříte. Takže potichonku, možná pofoukat. Vlastně přijela jsem s kaskadérama, už jsem tady přibližně přes 10 let. No vlastně já jsem dřív vlastně vystudovala konzervatoř hudební, takže jsem zpěvačka a housistka. V Šanghaji vlastně, proč bydlím, že mě se vlastně Šanghaj moc líbí, je to vlastně ta kultura vlastně toho, jak si říkám, futuristického, starého takového města. Mně se vždycky líbily prostě takový ty asijský futuristický města, jo. Baví mě to, protože jsou tady různé šance, jak se vzdělávat, jak se vyvíjet. Já za jítě Hangoren kajde důčang, dám bao an. Tak mně se čínský kung fu vždycky líbilo a hlavně se mi líbí bojový umění. No a hlavně si myslím, že kung fu, ale je to vlastně i, že musíte pracovat s myslí, dech a tady ty vlastně všechny věci dohromady. Je to vlastně něco jako tai chi, tai chi taky pracuje hodně na dechu, že jo? Tak to se mi na tom hrozně taky líbí. Hlavně teďka jsem se dostala ještě na ty tréninky s Jackie Chan, s týmem. S jeho týmem vlastně, to je úplně úžasné, takže to jsou ty úžasné příležitosti, které prostě jinde nejsou. Každý film má něco jiného, takže mě to pořád nutí se vzdělávat. Takže to jsou fakt různý role, jo? No, a teďka teda ještě ta motorka a to auto, to musím ještě dodělat. A není to jednoduché. No já jsem s tím začala asi před 5 lety. Vlastně nejprve jsem dělala jako herecký scénky. A potom jsem začala zpívat. Já teď jdu na ulici a potkám hrozně moc mých fanoušků a oni mě opravdu poznají. Oni přijdou. Ty seš ta Zina! Ty seš ta Zina určitě! Hej, Lajla! Hej, happy birthday! To je moje kámoška. To je kámoška Linzu. A moje velmi dobrá kamarádka a její manžel. Budoucí manžel. A to je Šuqi, náš expert, náš kytarista, bubeník, basista a všechno to umí. Máme se znát hodně dlouho, protože jsme dříve dělali kapelu. Původně jsem chtěl udělat kapelu, ale ještě nemám čas. Možná ještě bude příležitost. Ano, ještě bude příležitost. Ano, takže dnes hrajeme.
A ne, jsou to opravdu mý dobrý kámoši, znám je už přes 10 let. Takže je to fakt dlouhá doba. Známe se hrozně dlouho a je to vždycky sranda s nima cokoliv podnikat, že jo? Vlastně ten čas utíká jinak než v Čechách, mi připadá. Že vlastně se tady hodně toho děje. Jak vlastně dělám i to herectví, i tu muziku, i ty vlastně sociální média, tak je to vlastně pořád něco, co se musím učit, že jo? Že vždycky třeba na ty role, pořád je to něco, co se musím učit, jako třeba bojový umění, nebo se musím připravit jakoby nějak